Bavil jsem se starých programů, které mě brzdili, které mě obližovali, které škodili, jak mohli. A hlavně ta změna myšlení hodně pomohla. Já jsem byl už od přírody optimista, ale vždycky tam prostě drhlo a já jsem nevěděl proč. Už jsem si začínal všímat, že něco není v pořádku, že koukal jsem na ostatní, kteří něco dokázali, že jim to jde. A když jsem to zkoušel, já vždycky jsem se dostal na nějaký strop, se který jsem se nemohl dostat. Až přišel Jirka, zrazu se to posunulo, vyčistilo a úplně mě to hodilo do jiných dimenze. Jo? A když mi poprvé v životě prošlo účtem 500 000 za měsíc, firemní obrat, tak jsem zrazu pochopil, že ono to fakt jde. Jednou jsem viděl film, který byl z bordelu. A přišel tam pan farář. A matka toho bordelu se ho ptá. V rovnosti, co vy tady děláte, že tady je dom hřichu? On řekl, jak mám vidět, co je hřích, když to neskusím? Takže jsem doporučil nejdřív zkusit a tak hodnotit.